Sakra, co se zase stalo? June? June, žiješ? Au, všetko ma bolí. Co se stalo? Vypadá, že nás trfila nějaká střelka z katapultu. A ostatní jsou asi nejspíš mrtví. A prohráváme. Co budeme dělat? Musíme jít pryč, rychlo. Musíme jít pryč, než nás najdou. Zkusíme to přes nádvoří. Sakra, tam jsou nějaký vojáci. Zpátky, zpátky. Kudy teď? Předem to taky nepůjde. Zkusíme to přes zatné hradby. Dobře, půjdu první. Sakra, další voják. Potichu. Nemáš nějakou zbraň? Je tu voláka díra v stěně a je tam nějaká bednička. Pozvěděl se, že tam nejsou nějaké zbraně. Dobrá. Našel jsem tam meč a luk, to máš. Děkuju. Tak, já si ho podám. Dobrý, Evertrey. Chudy čisto, buď za mnou. Hodně jdeme a přijdu se. Pozor, dva parchanti utíkají, chytej! Jenna, tam je nějaká jeskyně. Můžeme se tam skovat. To je na co žádáš? Parádně, jasně. Kolik záleží nás nevideli. Okamžitě je najděte. Páte, že ne, ale jsou stále blízko. Asi to tak vyzerá, že tuto noc zostaneme v této jaskyni. Zoberem nějaké drevo. Pokusíme se vytvořit oheň. Dobře. No drevo bychom mali. Ale čím to zapálíme? Nic nemáme. Porozí se tam zhledu po jeskyni, třeba tam něco najdeme. Johne, pojď sem, Johne. Vidíš? Tohle vypadá jako ten křemík, říká mi o tom otec. Dá se s ním prý rozdělat oheň. Fart, tak to vyzkoušeme. Super, vyšlo to. Jo, můj otec měl pravdu. Můžeme tady přeskat noc. Výborně. Tak, při tenhle ohni nám bude aspoň trochu tepleji a možná i bezpečněji. Každopádně, co se stalo s velitelem? Nikdy jsem ho tam neviděl. No, já taky ne. Možná by mohli jít v zátečském táboře, anebo mrtvý. Přece jenom neprošli jsme celý tábor, aby jsme našli jakákoliv tělo. A co naše věci? Zober si, že všetci zůstali v tom táboře. A hlavně naše peníze. Nemůžeme si koupit ani jedlo. Máš pravdu. No, tak si to vem. Máme si úplně jako na začátku. Vždyť jediný, co jsme získali, je ten jeden meč a luk z šípy. Nic jiného nemáme. Počkej, teraz hledám vo vreckách a... Mám tu ještě ten diamant! Ty máš ten diamant? Já mám si ho zanechal v táboře. To je výborné. Víš, co bychom za to mohli koupit? Za to bychom si mohli koupit cestu domů. Fakt? Ale však nevíme ani, či jsme na ostrově, alebo někde v krajině. Či si máme jít vlastně loďou, alebo po zemi. Máš pravdu. A ke všemu baronovi muži určitě kontrolují každý karavan, co tu i projede. Takže po zemi to asi nepůjde. Budeme muset sehnat loď. Jenomže jediná loď je tady kotví, je loď barona. A tu asi určitě nezískáme. No, ale možná by se mohli sehnat někoho do práce v přístavu a sehnat nějaké užitečné informace o tom, jestli někdy nepřijde nějaká obchodní loď. Třeba by nás mohli svést. To je dobrý nápad. To teda zajtra uvidíme, ale dneska už je dost neskoro a mali bychom se vyspat. Tak. Jo, máš pravdu. Každopádně, dávaj pozor, stále nás hledají. Ještě nezaspávaj, můžu každou chvíli přijít a musíme být v střehu. Samozřejmě, budu ve střehu. Vypadá, že už je ráno. Měl bych asi zbudit Johna. Johne? Nezabíjajte ma! Neboj se ty blázne, to jsem jenom já. Měl jsem oči na šťopkách, nikdo tady není. Asi jsem včera večer trošku zaspal, šarže. No, nejenom trošku. Byl jsem méně, kdo to tady střežil. No, ale podle mě už nahoře nikdo není. Už nikoho neslyším. A už ráno, měli bychom se vydat rychle k přístavu. Tady nemusí být bezpečno. Takže pojď za mnou, vyrazíme rovnou tam, ať to máme rovno za sebou.
Podívej, Johne, tady to je nějaká cedula, vypadá to, že tady asi byl ten správce přístavu. Máš pravdu, pojď se pozrieť vnuka. Zdravím, vy jste správce přístavu? Ano, to jsem já, co potřebujete? S Fítlem jsem potřeboval zjistit, jestli do přístavu přejedou někdy nějaké obchodní lodě. No, měl bych tu seznam, ale nebude to zadarmo. Co mu vlastně dáme? No, máme ten diamant, ale ten mu dát nemůžeme. Něco vymyslím. Tak co? Já... Myslíte, že byste nám mohli dát ty informace za práci? No, to by šlo. Možná bych tu zrovna menší pracičku měl. Jakou práci? Běžte a lůvte mi pár ryb. Stačilo by tak 10. Dobrá, brzy se vrátíme. Tak co, Žurné, co myslíš? Hodíme rukama ty ryby a slovit nebudem. To máš pravdu, potřebujeme nějaké ty pruty. A taky nějaký místo, kde ty ryby chytit. V přístavu chytat asi nebudem. Nemůžeme si jich koupit, peníze už nemáme. Napadá tě něco? No, nevím, ale třeba tady ten rybář. Myslíš, že by mohl nějaký mít? Akože myslíš, že od něho si zobrat, hej? No, před ním chodem asi ne, ale podívej se tam nahoru. Možná, že by na ty půdě mohly být nějaký pruty. Máš pravdu, jenže my to chceme trošku si iba požičat, takže zkusíme najít nějaký jiný vchod zozadu. Pojďme tam. No, Johne, já ti nevím. Vedou tam stromy, ale spáč na opice, aby jsme lezli po stromech. To by se tam dalo vyriešiť. Když jsme ještě byli v našej dedinče, poznal jsem lovcov, který prostě po tých liánách, co jsou na tých stromoch, vylezli až hore. Robili si tam také cestičky, že se dostali cez listy až hore. Poďme sa pozrieť, či tam nejaké tie cestičky nebudú. Tunak nie. A tunak, vidíš? Taká tá medzera. To presne lovci robia, aby mohli loviť akoby zo stromu na zvieratá. Takže, choď sa pozerať tam dole, či nejde náhodou hore ten rybár a zaklič mi, ak náhodou. Tu je to stanisko, takže hľadáme. Tu máme samé pavučiny, tu máme žiadny prúd nebude. Tuto pavučiny uhlie, a prúd, parádne, jeden by bol. A tuto je ešte druhý, parádne, rovno dva. Ďalej pozerať na nos. Jau, a tu má noha. Je? Dobre, nič to nebude, ale ma to bolí. Každopádne mám ten prúd, tu máš. Jo. Díky, máš jeden i pro sebe? Ej, mám jeden pro sebe, už tam byl, jsem ani nepozeral, teď jsem našel dva. Výborně, hele, já jsem si tam v dálce všiml takového malého rozbitého mola, možná, že by tam mohly být i nějaký ryby, tak pojď za mnou, půjdem se tam mrknout. Pravdu máš, pojďme to tam. Tak a tady to je. Pozor na to molo, už se docela kejve, nevypadá moc stabilně. To je tam však tu schýba dokonce. Voda je pěkně. A to teda, jsou tam i ryby, takže doufám, že to chytíme. Johne, kolik to vlastně těch ryb máme ulovit? Myslím, že 10, ne, hovoril. 10? Tak to tady asi bylo hodně dlouho. Ale tak počítaj s tím, že ještě dvě navyše, chápeš, potřebujeme nějaké jedlo. Ale tak ryb je tady hodně, takže zase tak dlouho tady možná nebudeme. Jinak co, Johne, myslíš si, že ta obchodní loď přijede nebo ne? Myslím, že teraz žádná obchodná loď nepřijde, alebo ani nemůžeme vědět, proč. Uvidím. To má poslední. Ozaj? Dobré. Kolik jich máš? Já jich mám 5, kolik jich máš ty? Já 7, takže máme ty dvě navyše pro nás. Výborně, aspoň se po dlouhé době zase najíme. Hej, máme tu na ty obyčejné, to dám tomu
rybárovi a tu máš nějaké ty speciálne fajné salmóny, to jsou pre nás. Neříkal, jaký chce duch, takže můžeme mu dát, jaký chcem. Prezidáš? Ale měli bychom se už vrátit, už se začíná trošku smívat a brzo skončí den. Takže pojďme rychle zpátky, ať už můžeme jít do přístavu. Počkej, Johne. Nemůžeme tam jít s prutama v ruce, musíš mu je vrátit. A fakt, vrátit. Ok, hoď mi ho. Vylezím tam a dám mu to tam. Ok, vrátil jsem jich tam. Dobře, tak pojďme se tím rybářem, dáme mu ty ryby. To jsem se teda dneska hodně pálí. To teda. Tak tady máme na sebe ty ryby. Výborně. Na stole máte ten seznam, tak si ho vemte. Děkujeme vám. Zatím se mějte. Jo, naschle. Naschle. Nějak takhle. Mají připoudovali 4 lodě. Z toho jedna autodokářská, 2 obchodní a ta započítaná baronová loď. Jenomže je tady háček. Ta první obchodní loď, která má připlout, připluje až za 2 měsíce, to je strašně dlouhá doba. Takže nám nezostává nic jiné, jako ta baronová loď. Pravda. Takže musíme se pokusit už len tu ukradnout. Máme nějaký ten diamant, takže mohli bychom si najít nějakou menší armádu, co ty na to? Jsi šílenec? A jak to chceš se tak dovíst? No, bude to riskantná práce. Jenomže já chci domů. Risk je hold zisk. Takže se mi to máš. Takže, město je tamtým směrem. Pojďme. Nazdar chlapi, nemohli byste mi pomoct? Samozřejmě, co potřebujete? Mám jeden problém, rozbilo se mi kolo a já už nemám dost sil, abych ho nandal zpátky. Rádi vám pomůžeme, hned vám tam nandáme. Budete laskavi. Ok, vyzerá to dost těžké, zobereme to z druhé strany. Tak to bylo teda těžký, no ale je hotovo. Děkuji vám za pomoc, chlapi. Až budete mít někdy cestu okolo města, určitě se stavte u mě v kovárně. Myslím, že už jste tam jednou byli. Tam mám nějakou slevu na brnění. Děkuji moc rád, že se někdy stavíme. Tak pojď do ne. Ok, majte se. Naschledanou. Tak, předem asi nepůjdem. Proč ne? No, když jsme tu ještě naposled, měli jsme to brnění, takže už ho holc nemám. Pravda je, bez toho by nás asi moc nepustili. Ale jako se ho teraz dostaneme? To opravdu nevím, asi budeme muset zkusit najít nějakou díru ve hradbách, nebo něco podobného. Sice jenom ten tunel, který jsme ještě naposled, je strašně daleko. Ne, máš pravdu, ten tunel byl riadně daleko, takže obídeme celý hráči, nádotačně najdeme a ak ne, tak půjdeme do té jaskyně. Dobře, tak pojď za mnou. No, ty hradby jsou teda hodně zarostlý. To teda samý mach. To jsou hodně starý. Ale je žáb. Riadně velký. Takový jsem v životě neviděl, jsou už jako pravý hradeb. Mhm. Sleduje se po něm vylezli nahoru. A čo, teraz? Že by nás všetci ty strážci hore viděli? To nemůžeme spravit, musíme pešat do noci. A jo, máš pravdu. Kde bys měl přečkat? Hele, dáme ten kopec, vidíš ho? Tam bys asi mohl vyjat ohnínek a přečkat tam. Tady je to. Mohl bych ho vzít? Dobrý nápad. Zohra uvidíme, či ještě na tom žiravý v noci něco zostalo, alebo že čistý. Tak pojď za mnou. Stále jsou na věži vojáci, asi by musel ještě chvilku počkat. To teda. Co to paně, to meso už vyzerá vydupečené. Pochutnáme. Parádne. Konečně podní celé, konečně jedlo podní. Parádne. Dělali jsme dobře, jsme si ty ryby vzali. Parádne. Nevím jak ty, ale já se cítím ospalý.
Jako máš pravdu. Teraz ani tam ani nemôžeme ísť, lebo tí strašici tam stále sú. Takže si trošku zdriemneme, počítame do hlbšej noci a pojedeme. Súhlasím na 100%. Uvidíme sa za nejakú hodinu. Nad tebou, vás! Aj s tebou! A máme vás.